Vážené paní učitelky, vážení páni učitelé, ráda bych vás touto cestou pozvala na webinář Jak na hodiny vaření v 21. století. Znáte to? Co budeme dneska vařit? Co budeme dělat? Tak třeba palačinky, nebo hamburgery, nebo špagety, lívance, wafle, toasty a tak dále. A co třeba nějaký salát, takže rajče, okurka, paprika a k tomu Balkán? To jsou všechno pokrmy, které děti většinou dobře znají ze svých domovů, které si uvařit umí, anebo si je dokážou koupit. Ale pojďme pojmout hodiny vaření tak, aby dětem něco dali, aby se do života opravdu něco naučili. Aby se naučili, jak správně vybírat potraviny, jak s nimi dobře zacházet a taky, jak si složit vlastně ten svůj zdravý talíř. Protože jestli mají hodiny k vaření nějaký potenciál, tak je to právě v tom rozvíjet u dětí zdravý vztah k jídlu a podporovat je ve zdravém životním stylu. Přijďte na webinář a dozvíte se nejenom, co na hodinách vaření vařit a připravovat, ale také, jak děti zapojovat do spolupráce, do společné činnosti a jak ten čas využít takovým způsobem, aby jim byl co nejvíc užitečný nejenom v hodinách vaření, ale i v celém jejich budoucím životě. Těším se na vás na webináři.